Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně islámu. Dneska jdeme na další část súru, tedy Koránu. Je to súra s číslem 19 už a jmenuje se Zahalující. V originále je to tedy súra 88, takže je 88. v pořadí klasického takového islámského vydání Koránu, které tedy v tom českém samozřejmě není úplně respektováno. Tato súra má vlastně takové dvě docela zajímavé části. První je, řekněme, docela sadistické, skoro až hororové stvárnění apokalyptických jevů a vlastně pekelných výjevů a já nevím čeho všeho možného. A druhá část je část, kde Bůh je trošku egocentrik, mluví o sobě, že o množném čísle klasicky a je to taková ta typicky koránská část, to je jakoby originální styl Koránu, kdy vždycky říká, když se vlastně Bůh podivuje, jak to, že lidi si neuvědomili existenci jediného Boha, nebo Boha jako takového. A potom vlastně opět nějakým způsobem definuje Bůh svůj vztah k lidstvu a svůj vztah k Mohamedovi. Jaká je tedy Mohamedova role? A já ji tedy nejspíš na začátek přečtu. Súra 88, Zahalující. Ve jménu Boha milosrdného, slitovného. Dostalo se tě zvěsti o hodině zahalující? V ten den budou tváře jedněch zahanbené, ustarané a strhané. A hořet budou v ohni planoucím, napájeny pramenem vroucím. Jen bodláčí trnité tam za stravu budou mít, z něhož se netloustne a jimž hlad nelze utěšit. A v ten den budou tváře jiných blažené, úsilím svým potěšené, v zahradě vyvýšené, kde neuslyší tlachání plané. V ní prameny jsou proudící a pohovky zvýšené a poháry rozestavěné a podušky v řadách vyrovnané a drahé koberce rozprostřené. Což neuvažují o tom, jak stvořeni byly velbloudi, jak nebesa byla zdvižena, jak pohoří byla vztyčena, jak země byla rozprostřena. Připomínej, vždyť ty jsi pouze ten, jenž připomíná. A nejsi nad nimi ten, jenž zaznamenává. Lida toho, kdo odvrací se a nevěří, a toho Bůh trestem nejtěžším udeří, k nám věru míří jejich návrat a nám pak budou skládat účty své. Jak už jsem říkal, tato súra je složena vlastně z dvou částí, které jsou relativně staré, pochází z původního islámu, dá se říct, předtím, než proběhla ta transformace, o které jsem už hovořil v několika videích. No, Herbek v komentářích dodává, že šíité tuto súru pokládají za sfalšovanou, nebo aspoň nějakou její část. K tomu jsem teda nic nenašel, pokud něco o tom víte, tak určitě mi napište do komentářů. Každopádně, jak jsem říkal, první část začíná apokalyptickou předzvěstí a opět je tady takový ten eschatologický termín, jako předtím bylo roztříštění, nebo propast, nebo prostě další termíny a vždycky říká, jako víš ty, co to je, Mohamede, víš ty, nebo posluchači, protože záleží samozřejmě, zda koránský text vnímáme jako dialog mezi andělem Gabrielem a Mohamedem, nebo Mohamedem a jeho posluchači. Každopádně, tato úvodní část o hodině zahalující, která je prostě tajemná, že hodina zahalující, už jste o ní slyšeli, víte, co to je, a zjišťujeme, že to tady je den, kdy budou tváři jedných zahanbené, kdy budou ustarané a strhané a budou hořet a tak dál. Tady se popisuje jakási děsivá představa pekla, kde tedy lidé nejenom hoří, jak už bylo zmíněno v minulých súrách, ale teďka jsou i trápeni pomocí jídla a pití. Přichází další jakové vrstva vlastně pekelného mučení. A už tady se jako vybarvuje taková fakt jako divná povaha, ať už Mohameda nebo toho anděla, který mu to diktoval, kdy tady jsou dopodrobna popisovány vždycky způsoby, jakým trpěli ti lidé. Ono to samozřejmě vychází i z různých křesťanských apokryfů. Křesťani milovali tuhle ty texty, kde se popisují na hrozně moc stránek prostě příběhy svatých a proroků, kteří na chvíli šli do pekla a do nebe se podívat a viděli prostě, jak hrozně to v pekle vypadá. No tak tady teda budou pít vařící vodu, takže se celý prostě opaří, ale budou mít hroznou žízeň, takže prostě to radši udělají. Nebudou mít co k jídlu a budou tak hladoví, že budou jíst trní, který je prostě propíchá a bude prostě jim z něho špatně, ale stejně aspoň se nají. A budou mít prostě úplně stahaný krky tím, že na nich jsou strašné řetězy.
No ale v ten den tváři jiných budou, že jo, tady je to blažené, potěšené, vyvýšené, bla bla bla. Což mě vždycky nejvíc zaráželo, prostě ta představa, jak všichni ty lidi jsou hrozně šťastní a přitom ví, že jako vedle polovina lidstva další prostě strašně trpí v těchto mukách. To je jako zajímavý protiklad. Taková definice náboženského pokrytectví možná. No, v tomto popisu ráje opět je to zajímavý hrbek, který podotýká, že všechny ty termíny toho, co tam bude, ať už jsou to prameny, pohovky, poháry, podušky nebo koberce, tak jsou v podstatě slova nearabského původu, nebo Mohamed použil jakoby zvláštní slova, která mají trošku jako jiný význam, aby lidem v Arábii tehdejší představil něco jako exotického, jak to bude vznešené a jak to bude jako high class. To, že prostě budeme mít v ráji skvělé pohovky a budeme tam mít hezký poháry, ze kterých budeme pít a příjemné podušky a peřiny a polštářky, to je jako vážně neskutečně vlastně materialistická představa nebe. Je to fascinující, že tohle si dost často věřící mnohých náboženství představují pod jako představou nebe a ráje, že vám fakt lítají pečený holuby do huby. A vlastně je to nejvíc jako přízemní představa nějakého ráje, jakou člověk může mít. Takový ty nevěřící liberální lidé touží po světě, jako zpívá Lennon, Imagine, prostě svět, kde nejsou války, kde je prostě mír, kde lidi na sebe nejsou hnusný. Pro náboženské věřící je to naopak úžasná představa místa, který je prostě VIP a můžete tam sedět na krásných věcech. Samozřejmě ne všichni věřící tomu to věří, ale je zajímavý, jak je to vlastně jako popisováno. Třeba Korán je toho plnej, tam nenajdete jako žádné duchovní popisy toho, jak budeme žít v nebi v míru, nebo jak budeme na sebe laskaví. To tam jako nehraje roli. Hraje o tom roli jenom čistě materiální potěšení, což tedy samozřejmě vykladatelé islámu vysvětlují, jakože se to samozřejmě dotýká těch lidí, ke kterým mluvil. A v podstatě je pravda, že každé náboženství volí takovou představu ráje, jaká je lákavá pro jeho posluchače, ale samozřejmě záleží, jaké posluchače si prostě vyberete. To si myslím, že je asi docela důležité. No, prostě mají se tam teda skvěle. Jedna z těch věcí, že tam neuslyší tlachání plané. Mohamed fakt neznáší tlachání, to tam neustále používá, prostě takový to klevetění a žvanění prostě v sračkách. To Mohamed úplně nenávidí a v mnoha súrách o tom mluví, že to je jako strašná věc tady na zemi a že naopak jako v nebi nebude tlachání. Což je samozřejmě také pěkné, je to takový mírně ironický rys. Člověk si říká i jestli z začátku Mohamed fakt nechtěl být jenom kritický básník, což by možná dopadlo bývalo lépe. Ale rozhodl se to brát až moc vážně, no, některé z těch pasáží. Je to vlastně taky docela přízemní představa, že prostě to, po čem nejvíc toužíte, je to, aby lidi jen tak netlachali. Ona si myslí samozřejmě to, že se baví o důležitých věcech, o podstatných věcech prostě v životě, že jo, o hodnotě života, o lidstvu, o sociálních problémech, o takovýchhle věcech. Ale právě tím, že vlastně nebyl žádný prostor, kort potom v Medině, kde to Mohamed celý ovládl, že nebyl prostor pro žádný jako obyčejný tlachání, vlastně uvolněnou náladu, pro humorné básníky, pro satiriky, na které nechal Mohamed spáchat atentát v Medíně a tak dále, tak dále. Prostě jelikož tohle to všechno zastavil, jak každé zábavné umění, zakázal by všechny komedie, kde by tehdy existovaly prostě kina a chtěl by jenom vážná dramata. A vidíme, co se pak z medínského státu v podstatě stalo a jaká to byla hrozná diktatura. No pak tady máme tu druhou zajímavější část, která říká, vlastně začíná to, což neuvažují o tom, jak stvoření byly velbloudi. Velbloud samozřejmě jako velice časté a využívané zvíře v Arábii, takže to bylo takové trefné o velké posvátné velbloudici, ještě uvidíme příběhy a velbloud prostě hraje důležitou roli. A vlastně je to jediná součást přírody, jako živočichů, kterýho tady máme, protože zbytek jsou nebesa, pohoří a země. Jo, takže jsou to prostě jako velké věci, nebesa, jo, země a nějaká pohoří tamhle v dálce. Jsou takové věci, které asi nejvíc byly, těžko říct, proč se neptá po písku. Kdo stvořil písek, člověk by si řekl, že v poušti to bude první otázka, ale to myslím jako úplně nenajdeme v Koránu. No, je to vlastně způsob, jakým se Mohamed snaží vysvětlovat lidem, hele, tohle to tady přece nemůže být samo o sobě. Což je jeden z velice častých argumentů věřících lidí, že přece to nemohlo vzniknout takhle samo o sobě.
A ono to taky jako nevzniklo samo o sobě. Vzniklo to na základě nějakého vývoje. A je to v podstatě argument, který vychází z vědecké neznalosti tehdejších lidí, kdy používají jako věcí, které člověk neví, k tomu, aby vlastně poukázali, že to teda ví někdo jiný a ten někdo je Bůh. Verše, které se vztahují přímo k Mohamedovi, jsou verše 21 a 22, kde se říká: připomínej, vždyť ty jsi pouze ten, jenž připomíná. A nejsi nad nimi ten, jenž zaznamenává. Není teda ten anděl, kdo zaznamenává do nějaké boží knihy, není ten, kdo má za úkol hlídat a soudit, co druzí dělají, on má jenom připomínat. Tohle to je taková definice prvotního Mohamedova úkolu. Bůh ho poslal, ne aby odsoudil lidstvo, jak správně jak říká Ježíš. A nepřišel jsem prostě odsoudit svět, ale zachránit ho. Tak Mohamed přichází, aby připomínal. On vlastně se snaží částečně tím identifikovat se starým hrdina, říká: hele, já vám neříkám nic nového, to netvrdím, že tvrdím něco nového, revolučního. Já tvrdím to, co kdysi tvrdilo spoustu známých filozofů, lidí, předáků, proroků z vaší vlastní historie, Arabové, jo, postava Húda, Sáliha a tak dále, které tady Mohamed později používá. A já vlastně jakoby opakuju teda tu zvěst a jenom vám to připomínám. Prostě můj úkol je vám to říct, varovat vás, že Bůh vám tohle říká, ale dělejte si, co chcete. Bůh to pravděpodobně, z hlediska teda, kdybychom brali, že to jsou skutečná zjevení od Boha, tak Bůh to bere v podstatě vůči Mohamedovi jako jakýsi uklidnění a říká: hele, ty seš tady jenom z tohohle úkolu, nerozčiluj se, že tamhle ten neposlouchá, já si to vyřídím, jo? Ty se nemusíš do toho emočně vkládat, ty prostě jenom jim to říkej, řekni jim: hele, je špatný dělat tu ty věci, je špatný prostě okrádat, je špatný nechat vykopnout svoji ženu a nechat ji jako bezděčku na ulici, je prostě špatný tady zahrabat svoje dítě někam, je špatný prostě, já nevím, co všechno možný. Z začátku to jsou vždycky takovéhle sociální jako problémy, je špatný prostě, že tady máme chudé a nechutně bohaté, kteří ovládají všechno. Taková antikapitalistická zvěst v podstatě částečně je Korán obsažená hlavně v těch začátečních surách. On říká: hele, nevkládej se do toho, prostě ty se nemusíš o to starat, prostě jenom jim to řekni a to mi stačí. Jak moc se změnila Mohamedova role od tohoto prvotního okamžiku, kdy přestal věřit na tohleto, kdy vlastně změnil úplně pohled, kdy se rozhodl, že on bude ten, kdo zjišťuje všechny ty věci, kdo bude soudit, kdo bude ovládat, kdo bude rozhodovat o věcech, kdo bude lidi nutit k víře, jinak jim usekne hlavu. A to není jako jenom tak obrat, ale to jsou skutečně jakoby epizody, které se Mohamedovu v životě děly, kdy po mnoha bitvách samozřejmě prostě řekl, když přišel do toho města, tak teď buď uznáte islám, nebo prostě zemřete. A takové to pravidlo, které bylo později, že to neplatí, že to platí třeba jenom pro politeisty, neplatí to pro židy a křesťany, tak ne vždycky to v té úplně nejstarší historii takhle platí, protože ačkoliv Mohamed měl asi tři židovské kmeny, které okolo Medíny byly, tak pokud jste viděli můj dlouhý rozbor celé té historie medínského fašismu, tak a nebo si cokoliv vlastně četli, tak víte, že většina z těch kmenů skončil úplně, prostě z těch tří vlastně jeden vyhladil úplně, jeden si podrobil a jeden, no, dopad taky blbě. Takže ono to jako úplně tak slavné nebylo, samozřejmě i křesťané byli následně vlastně terčem mnoha útoků. Což je jakoby nejšílenější, že muslimové se vlastně ve své historii kolikrát chovají stále mírumilovněji, než se choval Mohamed v tom svém nejhorším období. No, pravděpodobně kvůli tomu, že se mu to v pozdější době už nehodilo a lidé si říkali v Medině, tyjo, počkat, ale tuto, tamto, tak tam nechal doplnit verše 23 a 24, kdy tedy na to, co předtím Bůh řekl, říká: leda toho, kdo odvrací se a nevěří, a toho Bůh trestem nejtěžším udeří. Přičem vlastně tam říká, Bůh, že ho udeří, to bylo i předtím řečeno, ale jak to, že je tady teď změna? No, protože udeří skrz Mohameda, že jo? Takže ty nejsi nad nimi ten, jenž zaznamenává, jsi jen ten, který připomíná. Kromě těch, kdo se odvrací a nevěří. Což v podstatě jsou všichni, kteří teda nepatří k vám. A tady je přesně ten okamžik, kdy Mohamed najednou prostě přišel, že jo, k tomu městu, dobitýmu, nebo k nějaký té komunitě a řekl jim: tudle to je boží zvěst, já jsem jenom připomínatel. Teda kromě vás všech, kdo tomu neuvěříte, pro vás nejsem jenom připomínatel, pro vás jsem i kat.
Ale pro vás, kterým uvěříte, tak já vám to jenom připomínám, víte co, jako nemusíte tomu věřit, ale když tomu neuvěříte, tak skončíte špatně. Což je prostě úplně absurdní, vlastně, když to vezmete, i Hrbek to teda zmiňuje v komentáři, jakože tento verš vlastně popírá úplně smysl předchozího verše, což je něco, co v Koránu najdeme docela často. No, tato poetická báseň s názvem Zahalující končí dvojverším. K nám věru míří jejich návrat a nám pak budou účty své skládat. Což je pokračování té původní myšlenky, hele Mohamede, nech je na pokoji, prostě jenom jim to řekni, co je správný, co je špatný, jak ti to říkám já a já pak u mě budou skládat účty, já si to pak s nima vyříkám. A určitě líp, než je napíchnu na kůl nebo že mu seknu hlavu. To jenom tak, kdyby náhodou si Mohamede na něco takového myslel. V podstatě Bůh se v této zvěsti zdá jako takový milosrdný. On tam občas tak proplouvá, že jo? Ono to začíná ve jménu Boha milosrdného a slitovného. Ale ty skutečné účty, které se budou skládat, se vlastně dotýkají začátku té sury, kdy přijde hodina zahalující a kdy prostě ti, kteří neposlouchali, budou strašlivě mučeni a skončí strašně. Kteří poslouchali, budou mít materiální výhody. A je paradoxní, že právě ten začátek sury, to, kdy Mohamed začal vlastně strašit tuhle těma představám pekla a vyzdvihovat nebe jako místo nějakých takovýchhle jako slastí, tak je něco, co ho později velice silně ovlivnilo, protože on vlastně ten stejný princip dělal u lidí ve svém praktickém životě. Jo, u těch, kteří se odvrací a nevěří. Prostě on jednoduše pak snažil se vlastně vybudovat ty podmínky zde na zemi. Ti, kteří dopadli špatně, nenechali je Bohu, ale rozhodl se sám, že je zlikviduje. A u těch, kteří se měli dobře a kteří byli jeho prostě přátelé, tak s těma, že jo, byl high class a měl otroky, kteří mu nosí ženu na nosítkách a prostě jeho nejlepší přítel mu dá svoji 7letou dceru jako manželku, jako dárek, protože prostě už jsou tak wealthy a tak prostě skvěle na tom, že můžou svoje děti dávat jako dárek starým chlapům. Na co vám budu povídat, prostě skončil jako chlap, který si vezme válečnou oběť ženu, křesťanku, kterou si v podstatě jako skoro proti její vůli prakticky vezme a až do konce života jí vnucuje islám a stejně ona jako ho vlastně nesnáší svým způsobem. Snaží se ho snad i zapít, nebo já už nevím, jak to v tom příběhu je. Takže tohle je něco, co se z něj stalo, co se projevilo do raného islámu, nebo raného z toho hlediska, jako z dnešního hlediska. A co není součástí toho původně úplně nejranějšího islámu. Podle mě je nejen tato kapitola, ale i ty další, které se takovýchhle apokalyptických věvů mučení týkají, vlastně ukázkou toho, jak drobné maličké teologické chyby a nápady v počátku náboženství vyústí v něco naprosto jiného. Když budete mít náboženství, ve kterém vaše nepřátelé a ti špatní a ti zlí ti tam venku, skončí v hrozných mukách a la peklo, tak se to vždycky zákonitě v tom náboženství projeví tak, že to budou lidé nakonec dělat tady na zemi. Vytvoří tady to peklo a budou druhým dělat ze života peklo. Takže je to vlastně jeden z takových důvodů, proč třeba já osobně si myslím, že jakmile tam takováhle myšlenka v tom náboženství je, tak je to prostě rizikové z toho důvodu, že historicky vždycky to tak dopadne, že takovéhle nápady jsou zneužity a ne nějakýma pozdějšíma generacemi, ale vidíme, že i v životě jednoho od téhož člověka, například Mohameda, který přišel s původním nápadem a vlastně v průběhu třeba 20 let se úplně transformoval šílenýho fašistu. No tak jo, tak doufám, že se vám tuto video líbilo, určitě mi napište do komentářů nějaký hejty nebo já nevím co a těším se zase příště.